Velkopřílepské kino se stalo v dubnu dějištěm prvního ročníku pěvecké soutěže pro děti a mládež Superstar. Tak tahle soutěž mi tady chyběla ve Velkých přílepech. Ono se teda tady toho děje hodně, ale tahle soutěž mi tady chyběla. A protože jsem tady pracovala na základní škole jako učitelka pro první stupeň a vím, že tady děti umí krásně zpívat, tak jsem chtěla, ať se taky mají kde prezentovat. Odvahu zpívat před plným sálem a odbornou porotou mělo celkem 14 dětí. Porota ve složení Věra Čermáková, Irena Hajdová, Marcela Tupá, Frank Mádej a Zdeněk Podhůrský hodnotila soutěžící ve dvou věkových kategoriích. Sálem zněly písničky z pohádek, muzikálů, ale i písně českých a zahraničních interpretů. Krátké vystoupení měl před vyhlášením výsledků i vzácný člen poroty, amatérský hudebník Zdeněk Podhůrský. Dvakrát jsem byl v Trutnově na soutěži Česko zpívá a tady vlastně teď je to první ročník, což je krásný, hlavně, že taková soutěž vůbec vzniká, je důležitý. Každý jiný je to bezvadný. Umístil nebo umístila soutěži Superstar Velké přílepy Karolina Burdová. Karolina Burdová. Superstar Velké přílepy se umístila Anastázie Šedivá. Věřím, že s tady tou písničkou už jsem dělala hodně dlouho. Ze začátku jsem s ní měla trošku problém, že já mám přizpívání někdy takový problém s nástupy, že to šlo takový stuha. V závěru zábavného odpoledne zaspíval nový, zatím nepojmenovaný místní smíšený pěvecký sbor. Můžeš zázrak udělat, když mě bude.